Technické služby Hradec Králové jsou na zimu připraveny. Ve městě se v zimním období starají o sjízdnost a schůdnost stovek kilometrů vozovek, cyklostezek a chodníků. Na toto období je připraveno celkem přes 1500 tun posypové soli na vozovky, dále více jak 300 tun písku a materiál ekogrid, případně i kamenná drť. Techniky, pracovníků i zásob posypového materiálu mají dostatek. Kromě vlastní techniky má podnik pro případ velkého množství sněhu navíc ještě smluvně zajištěny další stroje od partnerů na odklízení, nakládání a odvoz sněhu. Technické služby na území města udržují pouze místní komunikace, těch je 104 kilometrů a dále technické služby udržují více jak 340 kilometrů chodníků a cyklostezek.